Ik had nog geen volg nog niet. A je veď na mleko, to by vlastně bylo jak svině. Takový si chravo je. Což je takový. Což to je na takovou vyloženě jenom. Závoře a třeba zpátky k tomu mracáku. To je kousek kilometr nebo kolik.
není zima. No, já vím. Až večer nevyzel mít. Ten, víš, jsi ti dolů. Dolů nebo doleva? Tam je bahno, ne? Je tam bahno? Jo, už tady má, to ne? No tady je tady, tam. Tam nebude tam bahno, co myslíš? No. Já ne, mě nefungují brzdy. Tak jo.
flouže, he? No, brzdí na doraz a furt to jede. Jestli jsou kotouče v háji už. Já už mám dávno vyplý. To stačí jeden list a letí, že? Co? A. Ne, že jsou takový ty podélný kořeně, to na tom najdeš a... A vím. Chodí těch mailů, ale... To mám sedm schránek nastavených asi mailových. Ale to většinou chodí na krby nebo na to, že? Na... na... Jo, tak, aha. Co ty nebíjí ten telefon, nebíjí? No, to nabíjí odpoledne zas. Třeba ukážu video té, jak natáčeli, projížděl jakýsi kanion na kole a... Tam je to úplně takové široký akorát na kolo a pod ním má 30 metrů propást. Kde jsi to stáhl? To je na internetu nahraný, kde si.
nasundám tu kameru zase, to